OK lidi, takže já vás zdravím u mého prvního videa na Minecraft a konečně po dlouhé době jsem se k tomu dostal. A dneska jsem teda na gamerovém serveru a jsem se rozhodl, že půjdu na Survival Games, tak jsem tu a hledám mapu. No nevím. Jaký need a dá. Nekro? Nekro! Spadl. Takový to je můj neprofesionální skákačku. No? U mě. No to je, Neka na mě mluvila lidi, Segra na mě mluvila Xoráč. No tak asi teďka nic neuvolní, tak si půjdu na Skywars. Takže vám to tak bude vadit. No jdem na 4 teda, no. Jdem tam. Pohně to mag. No. Ne, dobrý, já sadač. A ne, já prostě mám něco na jazyku, ale teďka nevím, jestli mi jde mikrák, že jo? OK, takže si... To je teplo už. Díky. To je můj trik. Tak. Ne, to nechám. Udělám mečík a... Tak. Co si má brát tuto, že? No, teďka, pardon, si jdu na Skype. Kámo, ty si věříš, jochu. Co? Tak. A doufám, že mě to nebude spamovat i na holka, ty vole. Bych jí sejmul. Jsem rád, že si se na to díváš, že jo, ale někdy mě tak štveš. To není normální. Jam. Přímý zásah. Vyhrál jsem. Co, proč mi píše Katka, maga? Co jsem vyspěla? Cože? Ha, já už.
No tak se rád, že toto, ale ne. Tak. Hned si uklidníme, no. Tak. Tady nic. Na Survival Games. Ty má takový štíkdo. Ok, musím se připravit, musím teďka mi speedy v zadku. Tak, konečně. Zase dobré věci. Musím tam být rychle. Toto někde jinde ten barák. Tak to jsou řiti. Ale totální. Co vole? Co vole? Wow, motherfucker. Zdechni. Tu do ní. Ups. Tak. Už mi spíše. Tak, se musím doplnit. Tyjo, kde? Ještě 12 hráčů. Ok, ještě 12 hráčů. Vůbec nevím, kam mám mít lidi, abych řekl popravdě. Ne! To bylo. Kde by mohly být ještě čestky? Tam je střed. No, už mi teďka píše. To je vybraný, no to je super. Ty jo. Nick. Techni. Tak ale no tak. Musím se uklidnit. To teďka už. Očká se na Skype nerušit. Nevím, jak vůbec dlouho nahrávám.
No, to je jedno. Tak tady bych, nebo počkat, ještě se rychle podívám. Nevím, kolik nahrávám. Ještě bych si mohl dát jednu, ne? Tak jak dlouho trvá? To kde jsou nějaký arény volný? Čekaj, au. Dobrý už. No tak jdem teda na lobby, teďka na Skywars nejdem. Teďka jdem na Hide and Seek. Tady jsem hodně dlouho nebyl. A tady jsou ty servery. Tak tady taky asi nebudem, no. Tak jdem na Hunger Games. Starting. A Creeper. Jak vypadáš, Creepře? Podívej se na mě. Teplo už. Ty jo. To ještě nedohráli? No. Arena 2. Ale plná. Vypadni. Si myslíš, vole? No. No tak to je jedno, tak tady bych to asi už mohl ukončit a tak čau.